Pojďme se společně učit. Stiskni písmeno V jako váza, L jako les. Najdi první písmenko globus. G. Výborně. Hláskuj slovo koala. K. Pokračuj. O. Pokračuj. P. Zkus to znovu. Pozorně poslouchej a stiskni písmenko, jak nejrychleji umíš. R. Z. Follow me. F. Pozorně poslouchej a stiskni písmenko, jak nejrychleji umíš. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. Follow me. Z. A. B. C. D. E. F. G.